Takže zase zdar lidi, zdravím vás na 25 dalšího videa, společně tady s tou naší Sporykikou. Čus lidi, tady je Sporykika! No nevadí, takže dneska jsme si vybrali Bed Wars, že měl mluvit. Počkej na mě! Pojďme. Nezdržuj. Tak. Já se snažím vypnout ten skan na mobilu, vole. Aj prosím tě. Jedu zač, kurva! Hej, počkej. Připojen do portálu pomocí portálu. Co? Kdy tam jsem, ty vole. Hej, počkej. Ten nefér. Já jsem tam, hele. Já taky, tak do jakého týmu jdeme? Jo. Do jakého týmičku podne. Tak já bych šla se do červeného. Červeného. Modrá. Smůlu. A smůlu modré. Tak je druhá oblíbená. Elitní bojovní hrají hru, když je tvá postava zničená. To už jsem dělal. Vyhraj hru sám. Cože? Tak to nevím. cože? Když je konec, vyhraj hru za méně než 5 minut. Cože? Tak to mám udělat. Týmový hráč, nejmeč nebo... Ty vole, jsi až prděl. Kde seš ty vole? Ty seš... Aha, ty seš tam zase nahoře, ty byla. Vyznamenání. Tak pojď, Sporykiko. Už jdu. Ty vole, než tam... Tak bye bye. Jak jsi šel pomalu dolů, to je kokos, tak já se tady na Leonarda Da Vinciho počkám. Co to? WTF? Leo! No, a fuck. Já tu na tebe čekám, už si konečně spadlo. 5, 4, 3, 2. Jež, já nemůžu, tak tohle bylo dobrý. Jo, červení jsou 3, výborně. Máme proti sobě asi, lagi, což je jenom jednoho, tak tohle dáme hned, lidi. Sorry za ty tak tohle dáme hned za víc než 5 minut, a to dáme jistě. Je ne, hlavně... Počítači to mi nedělej! Ty vole, já ten no prodám a koupím... Ty jsi kokos, co tam děláš? Koupím vodu! Promiň, to bylo nečekaný dobrodružství. Nečekaný? Ano, vím, že kopíruju lidi, ale to si nevšimej tak. Jak bude ty vole. Jako kdyby zelení měli nějak ohrožovat, ale jako já se to docela bojím, ale... Takže, co tady máte? Nikdy nevíš, takže radši jsme 5 barikád. No ale já ho jdu zabít, tohle bude jednoduchý. Železo, vole. Tak tohle bude jednoduchý, ty vole, tak to už můžeme jít do něj. Stačí si vzít jenom toto. Stačí si vzít jenom ty vole, dřevěnej krumpáč, už ani nevím, co mluvím. Můžeme jít jenom do něj. Ale nikdy nevíš, radši jsem tu postavu pevnil. Třeba se ten hajzl půjde někde schovávat a budeme... Neboj. Takže co to... Neboj, když tady budete hlídat postýlku. Aha, já jsem kokos. Dál někdo Aha, ano, už to tady jo, dobře. Takže chci tyhle ty bod. Děkuju. Tak, a ještě nějakou super zbraň. Patřuji jedno železo. Vy jste ty proudy zastavili, vy... Co? Ty nám dost prostě? Jak? Fuj, hovno. Ona řekla hovno. Já se trošičku krotím na rozdíl od tebe. Co? Ona mě nemá rád. To je kokos. Ale prosím tě. Aha. Za to nemůžu, dneska jsem vážně ulítl, já nevím proč. Co? Tak jo? What the fuck? Jsme vyhráli, no. Aspoň víc pro nás. Asi dáme další hru, protože tohle byla opravdu... Tohle bylo fakt takový... já nevím. Máš nevykládá. Pojď k modrým, Yeah! Připoj se tam.
Připoj se modrý. Jdi tam sem, vole. Tady jsem. Teď tam jsem, jo. Když je konec, když jsem to udělal. No vlastně jsme ho nezabili, no to je pravda. Protože chudák asi věděl, že už mu budeme nakopat zadek. No právě no. Takhle hráča milují. No já jsem taky byla jednou sama. Ček byl. Pěkný. Oběšli tam všichni. Jo, tady tu mapu mám nejvíc žeru. Oh shit. Modrý ovce, yeah! Tady určitě zase zazdíme, jako vždycky. Ne! Neboj se, důvěřuj mi, důvěřuj tady tomu chlapáku, který je tady vedle tebe, jo. No vlastně mě nesmíš důvěřovat, protože je to moc zlý slovíčko, důvěřovat Leonardovi DiCapriovi. Já mám kotel? Aha. To prdé, nepleťte si hnusáčky. I mám 2 železa, 1 zlato. Je, tak to mám už o výbavu postaráno. Jak by říkal freakout, prej jebat. Freakout. Wine. Freakout. Wine. To jsou tak dobrý vajny, ach jo. Mám mě to 8. Prej, nevíš jak se řekne anglicky, miluji tě. Prej. Prej, bitch, suck, madik. Jo, to tam bylo nejlepší. Tyhle. Tak tohle bylo fakt nejlepší, co jsem to kdy viděl. Sporekiko, škoda, že nemáš originální MC, no, teď bychom si mohli zahrát tam, kde je ten nejlepší Bed Wars, nebo skoro nejlepší. Jako originální, myslím, že nepůjdu podle toho, co mi říkal táta, ale jako... Ale já počkej. Tak bezvadný výmluvy, počkej, ale já umím tak ale já umím tak bezvadný výmluvy, že mi to určitě projde. Ale počkej, neříkala si, že ti to koupí mámka, nebo nějak tak? No tak, táta měl ten názor, že pre se mnou to půjde koupit do herny, ale jako Minecraft se ještě jako v herně na PC neprodává. Tak si maximálně koupím Assassina, dalšího, tady ta sbírky. Jsem všechno tady na tohle frajerkovi, který je tady vedle tebe. Cože? Je tady zase na mě. No až budu mít na Paypalu nějaký cash, tak bych ti to koupil. Jako, samozřejmě, že jako já mám peněz dost, takže já si v pohodě, až to nepůjde venku sníh, můžu jet takhle pro tu kartovou. Mně stačí poslat jenom na Paypal prachy a už to máš hned, že jo? Jenom si ještě vydělat, že jo? No. Tak jo. To je ten první problém, no. No, brigády musíš mít vole jako já. Wine. A ty freakouty miluju. Vole, já jsem se tě lekla, co je? No, okej. Ty ale freakouty strašně miluju, ty vole. Ty vajny, ale ty jsou vždycky best. Nějaký. Prej miláčku, daj si polévku, ty vole, strč si to do prdele. Ale tak to ale zabil, gol, tak to jsem si přál. Proč mi dáváš ty bloky? Paní Verezáku, nesnáším Verezáky. Lidi, řeknu vám to. Nejsem Varezák, mám originální MC. Ale půjčený. Mám půjčený, kámoš mi ho dal zadara. No teda, půjčený vlastně ti ho dal kámoš. Právě, takže mám originální MC, vole. A nebudu se s tím chlubit, nejsem takovej. Já se nerad chlubím, hlavně je vytahuju. Jako možná někdy řeknu prostě, jo, já mám origo prostě, jo, ale... Takže jo. Ty jsi pořád ve studiu Cookies, jo. Jo, ještě se tam držím. Tvoje vy... Jediné, řekni prostě, že končíš, že prostě... Ty vole, taky se vykašli na to, ne? Ty tam pořád něco slíbí a pak to prostě nesplní. Jo, jenže to našlo hamači, vole. Teďka tam potřebuji origo. A kdo ti koupí origo? Nikdo. Se na to můžeš, co? Vykakat. Já si ho koupím sama. Kdy, no. Toč ta otázka. Oh shit, ne, hlavně ne lag. Lag myslím, že nemám.
Kdo je best? Leonardo. Da Vinci, vole. Da Vinci není moc takovým mým oblibě, ale jako byl dobrý umělec, to zase. Tady... Namaloval Monu Lížu. Jo, to je to. Tak ráda říkám Mona Líža. Ona to sdílela Mona Líža, protože tohle jsem jednou řekl já, nevím jak. Ne, on to řekl nejfake. Já se to slovo jenom tak těsně zalíbilo, že se... Počkej, ale Mona Líža to jsem vymyslel, já vole. Ne, on to řekl nejfake, no. Víš co, necháme to být, protože jak se známe, tak bychom se asi nedomluvili. Cože? Tak teď jsem viděl jako mi lítá. Tady ta holka. Ne, počkej, Mona Líža, ale tohle jsem říkal včera, ale akorát. No ne, no dobrý. Víš co, nehádejme se. Hello, nám trvá, hele, my se dokážeme přece hádat dlouho, takže jako nehádejme se. My se dokážeme hádat o hodně blbostech. No? No lidi, my se hádáme skoro pořád, takže to nemusíš ani to, takže to nemusíte ani vůbec komentovat. Hej paní Sporekyko, no. Protože já se Sporekykou se hádáme úplně pořád. Ano, celý den a noc. Ne. Se hádáme úplně pořád, protože nám to dělá asi dobře. Nekecej, a prosím tě, teďka komentovat tu hru. Vidíte lidi? Já to říkám. Ona je taková supermanka, tato Číča, kterou jsem říkal volám. Ona zjedí úplně všechno po mně. Ani se nedívte jak. To bych chtěl. Ty vole, já jsem se dělal kla. Děkuji. Takže... Co si koupíme? Asi nic, budu šetřit. Tak asi půjdeme, já nevím, já bych šel zazdit to. Ty víš, co myslím? Pardon za ty lagy, ale jako já mám fakt takový slabý komplo. Já mám docela dobrý, hele, zatím. Tak já mám zase měsíc starý počítač, jo, a ten je fakt dobrý, ty vole. Ten je ještě lepší, ten byl fakt hřina. Hovno. Já si potřebuji koupit herní PPC. Za to! Hlavně, aby byl úplně užitečný, byl dobré, jako stejně ten můj. Jako, chci PC, které bude mít dobrou grafickou. No, lepší od Lenovo, ty vole, ty umějí vážně vyrábět takový bor, takový dobrý, hele. Protože jako celé dny prostě mají u počítače jako s dobrou počítačovou hrou. Právě, protože tady na počítači mám ty vole Full HDčko. No to je... No trošičku HD, to má rozlišení. Takže tohle si uklidit, tohle bereme, meč bereme. No, level 1. To jsem to železo mohla využít na něco jiného. Oh shit. Kde jsi vůbec, ty vole? Jdu do prostřed. 6, 5, 4, 3, 2, 1, už tam nemám. Jdu si radši prosím ještě meč. Kdo já? Prepac mi. Máš jaký zlato? Gold? 2. Já chci si koupit číp a luk. No? Thank you very much. Tak a ještě jedno železo na meč. Jo. Mít takhle 2 a už jim můžu jít kopat prdela. Ty nekopeš prdel, protože já jsem co? Frajer, kecám. Jo, to díky. No. Mečel. Tak chce 5 zlot, ale jako takhle bohatá moc nejsem. Takže mečleva. No i když. Úplně bohatý nejsem. Úplně bohatý nejsem, jo, ale mě to nevadí. To asi nikdo, hele. Víš, proč mě to nevadí? Protože boháči se strašně vytahujou, to se tam nedělám. Mě mají chuť se vždycky vytahovat. Mona Líža. A hej, pamatuješ, ne na to Mona Lížu, ne, jak jsem říkal, ne? Mona Líža. Já se bojím. No, i když. Snad mě za... Bacha, žlutej! Bacha, tam.
Dobrý, už je pryč, ten chuják. To prčic, to si dáš prd. Jo, pojď, jo, pojď, čo nám zabít, pojď, jo, dobře ty, pojď. Nevadí, stejně, toto obliče, všechno mi, ten inventář mi stejně zůstane. Vem jeho všechny věci, no až na to. Pomoc! A kafuka? Jo, vlastně tobě ty věci zůstanou, tak to pojď sem, hele. Pojď sem, dej mi taky nějaký věci, pojď mi hop. O, děkuji, tak tohle se o tebe opravdu nepřál, o, děkuji, ty jsi vážil, jasná. Tak, no tak počkej, Sporekiko, počkej. What? Odraženěná ostrost, jedna železný meč. Pověšli dva tam. Máš toto? Ty máš aspoň toto. Já si vezmu aspoň toto. Jo, díky, thank you. Počkej, neházej tady. Mě je to naprt, takže asi 3 železna. Po mně šli 2 tichujové, takže já jsem rozhodně neměla 100% šanci je jako zabít, takže jako bylo jasný, že mi asi nakopali zadek. Pojď jdeme. Zkusíme něco. Já už to znovu nejdu. Bože, tak máme jo. dobrý věci. To aspoň využijem. Je, my jsme modří, ne, my jsme červení, ne. Jo, my jsme modří. Hey, sexy lady. Oh, yeah. Pojď, jdeme. Ty máš červený gaťata. Mám červený gaťata. Už si taky nový gaťata. Mám gaťata. Já se tady bojím, jak to ty lagy. Pojď. Červený. Jdeme na ty. To je pomsta. Počkej, na mě ještě. Kurý, já jsem se lekla. What the fuck, Enderman. Já jsem se lekla. Creeper! Já mám Enderman. Proč on zdrhá? Oh, pěkně. Já se bojím, hele. No ale jako jsme 3, to bychom se mohli dát. Jak spadla. Pojďme na ně, pojďme na ty svině. Jo, dobře, já už jdu. Se feš. Já už jdu ničit postel, hele. Rychle ale. Neboj. Dlouho nezadržíme. Pacha, to... Braňte. Ale to hodně už, to nevydržíte. Dobře. Vydržte to ještě chvilku. Jo! Pojď sem ticho. Pojď do ní, už jsem to dal, hele. Jo, Snížil jsem to pod postel. Tak to je dobrý, už se jich bát nemusíme. Oni mají růžovou ovci. Blé. Nesnáš čím tak růžovou. Dobře, teďka můžeme jít domů, ne? Já jdu, hele, aby jsme to jako trošku nezdržovali. Já jdu do těch žlutých, pojďte do žlutých. Jo, protože žlutí mě zabili. Nádou, červený ještě zbyl jeden, zelení už nejsou, modří ještě žijí, takže ještě žlutí a... Aha, my jsme modří, já jsem debila. Takže ještě jenom žlutí a půjde to, takže kde jsou žlutí? Na ně! No, kde jsi? Dobře, já ti jdu přímo... GG. Seklo se mi to, dobrý.
Pojďme na ně! Mleč ty sexáno a do nich, no ty svině. Co to sakra je? No. Co to kurva je? Na mě, Mleč, na mě. Pardon? No, mají to zničení? Takže jsme vyhrali, je. Jo. Pojď, musíme je zabít. Pokud je nezabijeme, tak jsme vlastně Já hned prohráli. No, máme ještě sice 3/4 hodiny, ale OK, to bereme. Pardon, já mám rýmu, takže... já jsem nechci pana úplně, teda skoro. Druti! Tady, pomoc! Sakra, ne! No. No nic, tady to už asi ukončíme. My se s váma loučíme. Sorry, počkej, tak, takže už můžeme. My se s váma loučíme, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a zatím čusák. Odrá, proč kopíru, takže čau. Ble. Čau.